It's all about humanity. About humanity. We could be legend. I have nothing to lose. Nothing can stop me. I'm all the way up. Wake up. I know what's real. Escape reality. Hardwired. We used to look up at the sky and wonder at our place in the stars. Něco do schrány. Kamarád těch petard objednal opravdu hodně a nebyly vůbec slabé. Po pár popelnicích nás to přestalo bavit a my jsme se rozhodli, že půjdeme k jednomu obchodu s elektrem, kde jsou takové ty velké... To si musíš koupit sám? Já myslel, že třeba když přijdou nějaký ty děti na ty první tréninky, že to mají... Ty vole, on tady... Dement, vole! Tak vole, seš normální do uši, ty vole, bába, vole, kráva. Vole, ty č... Já se na to dívám, takhle ten soud náš, který vznikl v roce 2003, vlastně tohle základní mentální nastavení, tak že... seš fakt... Útočné modré Bjork. Pořád kožení lék. Vole, no... Vole, jsi posral, ne? Vole, jsi... No, zapnu v protisměru, Magore, vole.
Děláš ty mentále, vole. Wow, ty vole! This is the world you've made yourself. Now you have to live in it. The end is in our sights. The future is already here. No matter how hard we tried, we're doomed. Say your goodbyes. Brace yourself. I can see the end inside. Three, two, one. Hardwired. Disconnect. Can you hear me? We could be legend. I have nothing to lose. Nothing can stop me. I'm all the way up. Wake up. I know what's real. Escape reality. Hardwired.